Čau, jsem Berix a dneska jsem tady venku ještě, skupak jsem večer a dneska tady natočíme ten největší fake speedrun, takže jdeme na to, jo, místo ruku je tady, hej toto. Takže, holo, co to je? To je portál do Endu. Oh. Ní skočíme. Tak koukala jsem v Endu, sokro. A je, jak se tam dostanu? Hele, čím asi máš? Takže jo, lidi, takže, vůbec nemám kreativ, počkat. To se musí změnit. No, já mám nějak trošku zasekaný mobil. Zkus je to ukázat, no mě umí, to tam chci dní. Come on, head! Takže jo, lidi, dohráli jsme Minecraft pomocí ruky a prostě, ježiš, mě tady hitnu. A ty mě, to! Zomr, to mám, nevím, proč mám slovenský. Už si dostala. Takže dejte like a čus.